Zlaté medaile si z turnaje 8 stříd v Havlíčkově Brodě přivezli mladí Pardubáci. Ročník 2002 ovládl Memorial Martina Čecha, když dokázal vyhrát konkurenci silných soupeřů všechny zápasy. Pardubiční mladíci vyhráli nad německým Mannheimem 2-1, Slovan Bratislava a Havlíčku Brod porazili schodně 6-2 a v závěrečném utkání turnaje přetlačili Jihlavskou Duklu 4-3. Naděje Dynama uspěly i v doplňkových soutěžích v dovednostních disciplínách. Nejlepším útočníkem v proměňování samostatných nájezdů pro 4 z 5 se stal Adam Novotný. Mezi brusleři byl druhým nejrychlejším Jan Lašák. Let's go.